Já jsem přišla na nový jméno, hej. Akiko, ne? Ano, Akiko. Ale jako ona mi balí, i když se jako myslí, že to je dobrý, jako není. A je normální, aby se vzal člověk srdce. Jo. Je to lepší, jako kdyby se s tím vzala mango se svým bráchou. Přesně. Tak vole. Pomoc, to by nešlo. Já vidím Aju. Vidím, jo. Já ti mám ignoru. Ado, podívej se na mě, povíj na mě, jo. Ado. No. Ne, ona čeká na val. Ona čeká poctivě před přepravníkem. Ano, ne, já už jsem tady. Proč máš všichni koně, který já potřebuju? Val, kde máš helmu? Nevíš, že na koni má být helma? Ne. Nebo na tom? Zraníš se. Jo. To se stává. No, to už vidíte ten koberec? Ukáž, co vidíme tu? Koberec? Koberec. Je tady ten kobereček. Tady ten, vole, tady ten. Do toho obličeš jeho. Ado, prosím tě opatrně s tím, jo? Ne! Ado, co děláš? Nic. Ado, nemusíš jít zkoumat koně. Mám ušetřen práci, je to kluk. Tak ještě dneska. Jo, dobře, tak jo. Ada udělala ještě jednu takovou zajímavou věc. My jsme byli v Jarlaheimu a Ada mě tverkovala. Tak jako... No... A Steph je v humoru, ne? No je, ale je naštvaná, protože nemá... Ona je naštvaná, protože nemá ještě papání. Má mít, myslím, buď chovatice, anebo kašku. Tak ví, když ten rej si o těch králicích, a to jsou podělení králice. Hele, jako už se mi pochytal, takže můžu jít na pekáč. Tak kam chcete jít teď? Na mlýn nebo na Baroness? Mně to jedno. Asi tak, mně to tak jako asi bude jedno. No to je super, ale jak se může mi někdo říct, jak se pes může vzít s člověkem? Čekaj, já se můžu o tom podívat. Iris je v hovoru? Iris asi tady nejde. Iris je v hovoru, má vyplnej mikrák. Vidíš, sorry, já za tom Discordu, já nevím, co ti vykrovat. Já teď už tě slyším. Já taky. Já jsem přišla do školy a hnedka jsem viděla svýho třídně a malem jsem odpadla na zem. Tak u nás třeba před tou školou byl takovej zmatek, já jsem ani nevěděla, co tam kam mám jít a do jaký... Kde je most? No aha, tak mám... Bože, kde je most? Mafia. Jak? Ona mě mlátí. Já jsem jí říkala, že mám jídlo, že jsem si to trošku připálila. Jsem to šla dát prostě do toho stru a najednou prostě do nahoru a uvědomím si, že mám jídlo, tak jsem musela pospíchat dolů. Máš to tak dobrou chuť? Že? Vypadá to fakt. Bábně. Jo. Si můžeme užívat zvuk klávesnic. Proč já ne? Jsem pospíšený. Já vidím tady, jak teďka Vera naproti mě jela a jenom jak by ten kůň jako nejel, on prostě stál. Tam sedíme vzadu, jako on, já už od prodíčí, prostě sedím jako vzadu, že jo. A ona říkala, no tak já si vás jako chutná, tak mě posadila dopředu.